Takže čau lidi u mýho skoro prvního videa. Ano, já jsem Filipes podtržítko 10. A vítám vás tady u mýho skoro prvního videa, no. Dneska budeme malovat. Nevím jak vy, ale já jsem v malování totálně levej. Máme malovat unicorna. No, uvidíte, jak skvělý v tom jsem. Jsem v tom totiž fakt skvělej. Jo. Už úplně vidím ty lidi, jak se mi smějou, co to sakra je. Jako, prosím, nesmějte se mi. Nesmějte se mi, prosím. Já vím, vypadá to hrozně. To je spíš nějaký drak. Ten drak. Ale tak možná to bude dobrý. Ježiš. A tohle nebude dobrý. Pomoc. Udělám tady čáru. A další čáru. A další. Ježiš, to vypadá hrozně. To vypadá hrozně. Pomoc. Pomocte mi někdo. Uděláme mu růžový vlasy. Ježiš, to je moc. Tak. Jdeme mu dělat růžový vlasy. Já se bojím, že to bude vypadat jako fakt hrozně. Se podívejte už teď, jak to vybarvuju. To kdybych se tam vyblil. Se to snažím udělat rovně. No, tak ne. Ježiš, Tak to bude tady takový kopeček. Bude tady takový kopeček. Ano, ano. Tak. Teď to utáhnu černou. Ještě uvidíte. No tak tohle mi moc úplně nevychází podle mýho plánu. A nesmějte se mi, jak mluvím, jo? Jsem tady novej. Tak se mi prosím nesmějte. Ježiš. Já myslím, že to je v pohodě. Tak tady mu udělám očíčko. Sakra, máme půl minuty, to nestíhám. Musíme mu udělat nějaký rohy. Růžovou. To nestíháme. Já to nestíhám pomoct. Já to nestíhám. Zelenou. Sakra, pomoc. Jo, stihl jsem to skoro. Tady to mám. Jasně. Úplně jednorožec. Skvělý. Že si tohle vyhraje, tak skočím z mostu. To jsem já. Jsem nejlepší. Je to jasný, jsem nejlepší. Vypadá tak ryba nějaká. Ryba, ne. Jež, to je dobrý. 3 dávám, jako. Tohle je dobrý. Ale kde to má? No, neřeším. Tady to oko takový. Tyjo. To je jednorožec. To je jednorožec rybový. Nějaký nový druh. Co? No, 2. Jako není to jednorožec jako jednorožec. Jasně, další jednorožec. S křídlama a s rohem nevím jakým. Jako fakt úžasný jsou. No, tak to je 2. To je 2.
Tak kdo vyhrál? Já jsem třetí. Ne, já musím skočit z mostu. On vyhrál, takže skočím z mostu. Já musím skočit z mostu, no. Tak, budeme skákat z mostu. Skvělý. Ale tak aspoň třetí, ale skákat z mostu se mi úplně nechce. Já musím zabruslit, když tady je vánoční tematika. Alo, sněhuláku, není zima. Není zima, sněhuláku. Není zima. Tam má VIPčko určitě. Tam dole. Tam byly takový schody. Člověk. Člověk. Já nevím kreslit lidi. Co to je? Fuj. Pomoc. No, to už je trochu normální. Ježíš, prsty. Bude mít si prsty, nevadí? Já myslím, že to nebude vadit. Tak. Tady bude mít krk. Hlava. Tak, teď ho půjdeme vybarvit. Takže to bude zase vypadat hrozně. Bude to vypadat fakt hrozně. Ale za to nemůžu. A dám tam tohle, ať to... No, tohle je dobrý, to je dobrý. Co v pohodě za ruka. Jsem čekal, že bude horší. Aha. Prosím vás, nesmíte se mi, že ta noha vypadá jak bota. Co to? Fuj. To smažu potom. Teďka tam udělám smajlíka. Tady budeme mít takhle vlásky. Ten vypadá fakt skvěle. Tak smažu tady. Ježíš, to jsem nechtěl. Co s tím udělám? Ježíš, já nevím. Já tady už není ta... Co hledám? Tady. Mám ji? Jo, je to skoro ono, ta barva. Je to skoro... Ne, tak to je moc zase. Ach jo. Já myslím, že ještě můžu udělat spodňáry, ať tady není nahej. A nebo tam dám cenzuru. Jo. Já myslím, že dobrý. No dobře, no, tak jsem tam nedal tu cenzuru. Tam asi vadit nebude. Ježiš, já jdu jako první. Haha, já jdu jako první, to není dobrý. To není první, to není dobrý, to není dobrý. A to je dobrý. Tak dávám trojku. Co to je? To je mentolka? To je mentolka s nohama, obličem a vlasama? Co si jako myslej? Že jsou nějaký... Vážně. Kamu vážně, ještě k tomu zprostý ten musí být. Jako fakt hrozný. To je noob. Noob je dobrý, já mám dvojku. Noob je dobrý. Tak co, kde je další?
Dvojka. Je to dvojka. Ale přidat nemůžu. Tak kdo vyhrál, kdo vyhrál, kdo vyhrál? Nejsem tam. Skvělý. Hlavně, že vyhrála nějaká Mája. Jak jsem... Kdybych měl jeden bod. Kdybych měl jeden bod. Tak a já se mám tady s Pejskem a Sněhulákem rozloučím. Já se tady s váma rozloučím. Čau.